What up? Vítám tě u tohle videa. V tomhle videu se zareagujeme na Senseje Verčetyho. Jmenuje se to Fuck of PMS. PMS, popravdě absolutně nevím, co vůbec je. Možná bych si to mohl zjistit, co je PMS. Zkrátka PMS. PMS. Premenstruační syndrom. To asi nebude ono. To asi nebude ono, nevadí. Pochybuji, že to bude ono, a jestli jo, tak by mě zajímalo, jak to. Protože, no, what the fuck. Ok, jdem si to pustit. By the way, shoutout Huckleberry, teďka to tady čtu. Týpek dělá hrozně dobrý beaty a beatmakefy, vole, se vůbec, jakoby, podle mě se nefeší vůbec beatmakefy, jakoby takhle, že když jsi beatmaker, tak podle mě nemáš tolik sledovanosti jako ten rapper, protože ten rapper jde vidět, ale beatmaker je vždycky v pozadí a škoda. Každopádně, let's go. Okay, drill. Fuck, fuck off PMS, soudíš žádný stres. Unklér na můj dres, myslíš mora, že žiju sem. Fuck off PMS, soudíš žádný stres. Unklér na můj dres, myslíš mora, že žiju sem. Hey, hey, fuck, fuck off PMS. Oh shit, shit, shit. Ok, takže máme drill, máme nízký hlas, který... zní to tvrdě, vole, do píči, to je tvrdý, brácho. Ty krávo, to je tvrdý, kámo, jak, ty krávo, to je tvrdý. Soudíš žádný stres, unklér na můj dres, myslíš mora, že žiju sem. Fuck off PMS, soudíš žádný stres, unklér na můj dres, myslíš mora, že žiju sem. Hey, hey, fuck, fuck off PMS. Fuck off PMS. Na PMS, ej, ej, bang bang na PMS. Na zadním rýsujeme štěstí, protože na to mám money. Nemusím nikomu prosit, ať mi dá koko na kredit. Koko na kredit, takže jde o to, že je repa o tom, že je zajištěný nějak. PMS. Verčety? Můj tým PSG. Mentality žermany, nebudu pracovat tak. Ty píče, co viděla jsem měsíc, co dělám za půl hodiny pod nosem koko. Okay. To, co děláš, zamyslíš, že já dělám za půl hodiny. Bracho, dejte mi donate, víš co, taky chci dělat za půl hodiny takový lové. Děkuju. S panami 1-3-1, tým bráním jako Melitao. Přímej tak na bránu, jsem v rapu a Cristiano. Čím jsem starší, tím jsem lepší a ty z nebe brší štěstí. Neplatím se security vedle sebe, moje braty. A to mi píču fakt stačí. A to mi píču fakt stačí. Bohatství, nesu money, bohatství je tvá family, kterou nesmíš nikdy zradit od ma. True. Bohatství nejsou peníze, bohatství jsou lidi, kámo. Okolo tebe. Pokud nejsou fake teda. Mala jsme na probační. Odmala jsme na probační. Můj obličej tam všichni znají. Pak posíláme fuck off na mý čanky. Fuck fuck off PMS. Soudíš žádný stres. Unklér na můj dres. Myslíš mora, že žiju sem. Fuck off PMS. Soudíš žádný stres. Unklér na můj dres. Myslíš mora, že žiju sem. Hey, hey, fuck fuck off PMS. Yeah. Fuck off PMS. Yeah. Tutu na PMS. Yeah. Hey, hey, bang bang na PMS. Verčety. Na své Valentino, nebudeš mi Valentín ho. Skočil jsem dolů, vzal si love a vrátil jsem se ho. Vaříme věci, co jsou návykový jako ten dough. Co venku stříhal a v noci trepil all day and dough.
život je skrvený trap, pusti mi chábry, prosím tě ven. Museli prodat fest, neměli v kapsách nikdy cash. Život je skrvený trap, pusti mi chábry, prosím tě ven. Museli prodat fest, neměli v kapsách nikdy cash. Vím, že zítra bude s jiným. Stejně po noci brečí, kde je verčety. Vedle sebe svoje vlky, co mě nechtějí nikdy zradit. Na madraci spadnu sebe, ale byli vždycky tady. Fuck off PMS, sudy žádný stres. Unkler na můj dres, myslíš more, že žiju sem. Fuck off PMS, sudy žádný stres. Unkler na můj dres, myslíš more, že žiju sem. Hey, fuck off PMS. Fuck off BMS. Tutu na BMS. Bang bang na BMS. Okay. Mám docela husí kůži z toho, what the fuck. Okay. Tak jo, děkujeme za tenhle ten track, kámo. Protože ty vole, do píči, co já zní, kámo, úplně luxusně, ty vole. No shit. Ale pustíme se to tady. Ještě mě zajímá ta vrče toho část, co jsem toho napchopil. Mes. Yeah. Fuck off BMS. Yeah. Tutu na BMS. Hey. Ten začátek jsem nepochotil. Bang bang na BMS. Na své Valentínu nebudeš můj Valentínhou. Skočil jsem dolů, vzal si love a vrátil jsem se hou. Vaříme věci, co jsou návykový jako ten druh. Ok, takže že vaří věci, myslel tracky? Co venku stříhal a v noci trapil all day and dendo. Život je skrvený trap, pusti mi chábry, prosím tě ven. Museli prodat fest, neměli v kapsách nikdy cash. Život je skrvený trap, pusti mi chábry, prosím tě ven. Museli prodat fakt, neměli v kapsách nikdy kem. Vím, že zítra bude s jiným. Stejně po... Okay, už to chápu, okay. Hele, za mě track úplně luxus. Podle mě je to takový ten track, který si pustíš, vole, když máš takovou tu náladu, že bys ty vole na vibe hodně, že chceš vibovat, podle mě. Takže tak. Hodně dobrý, cením chlapy. A vy, když se teďka díváš na tuhle reakci, tak ti chci říct, kámo, že budu dělat víc reakcí, protože mě to začalo bavit zase mi to chytlo, takže tak, děkujeme. A doufám, že mi budeš sledovat, doufám, že mi dáš like, doufám, že mi dáš odběr, hlavně ten odběr, to ten budu nejvíc rád, pokud jsi tady novej, určitě mi dej odběr, kámo, protože... A zvoneček, abys viděl každou reakci a yes. Mějte se krásně, děkuju, že jste čekovali moji nudnou reakci. Určitě to není tak nudný, doufám, že jste se pobavili u toho, jaký jsem kreten a mějte se krásně. Čus.